Náměstí Svobody zaplnili děti i dospělí, kteří se přišli zúčastnit Dne země. Sázením stromů začala revitalizace parčíku u Třineckého gymnázia. Pomáhali i sami studenti. Fanoušci ocelářů přišli při zápasech v O2 aréně podpořit hokejisty na náměstí u kulturního domu. Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravené nové zprávy z regionu. Ve čtvrtek 21. dubna uspořádalo město Třinec na náměstí Svobody Den země. Oblíbenou akci si po covidové pauze nenechali ujít nejen školy a školky, ale také široká veřejnost. Náměstí před kulturním domem se už od ranních hodin zaplnilo stánky a zvídavými dětmi, které se chtěly dozvědět něco o přírodě a ekologii. Den země začal vznikat v druhé polovině 60. let ve Spojených státech a postupně se rozrůstal do celého světa. Vznikl vlastně z důvodu toho, že lidé začali být nespokojeni s tím, jak se vyvíjí vlastně znečišťování životního prostředí. No a v současné době se jedná o celosvětový vlastně den, který se slaví opravdu na celém světě a je to symbol vlastně toho, abychom měli kladný přístup k životnímu prostředí a rozvíjeli dál aktivity na ochraně životního prostředí obecně. V Třinci se pořádá Den země už více než 20 let. Čím déle se tato akce organizuje, tím pestřejší program si úřednice odboru životního prostředí pro návštěvníky připravují. To znamená, máme tady zástupce České ornitologické společnosti, chráněné krajinné oblasti Beskydy, je tady firma Ekokom, která se zabývá tříděním a zpracováním odpadů. Dále tady máme zástupce lesáků, to znamená lesní ekosystémy, dřeviny, živočichové a podobně. Děti se tady můžou naučit něco o vodních ekosystémech, vodních živočiších. Dále tady jsou aktivity na poznávání dřevin, různých bylin, semínek a podobně. Máme tady zástupce Ursusu, který si připravil přednášku povídání o motýlech. Město oslovilo všechny základní a mateřské školy a stacionáře, které na území Třince jsou. Aktivity byly nejen vzdělávací, ale především interaktivní. Za společnost Ekokom máme tady připravený stánek, řekněme edukativní stánek, kde máme malé vzorky vlastně barevných popelnic a děti u nás mohou si vyzkoušet obrázky, na kterých jsou odpadky, vytřídit do správné barvy kontejneru, takže vlastně můžou se dozvědět i nějaké chytáky, které třeba i dospělí nevědí, takže i dospělí se u nás mohou poučit, co a kam správně vytřídit. Tohle jsou ještě deskové hry, zaházet si s míčkem, složit si domino, pucle. A pokud všechno ty děti udělají správně nebo jsou šikovné, dostanou i drobnou odměnu. V telefonu je i zlato, nebo to zlato z toho vyndají a použijou ho znova. Aha. Za naší firmu jsme si tady připravili takový malý testiček, kde si vlastně zjistějí pomocí zábavnou formou, proč se recykluje, co to znamená, jak se jmenuje program pro zpětnou použití elektrospotřebičů. Tomu tady mají drobné hrátky, kde si můžou vyzkoušet, jaký je to pohmat upoznávat baterky, nebo mít pevnou ruku, když objíždějí drátek, aby se nedotkli. Dále tady máme nafukovací dráhu, kde nejrychlejší běžci vyhrávají jednu z hlavních cen, což bývá autíčko, plyšák, mixer nebo akuvrtačka. Abychom nějak upoutali děti, které jsou fakt velmi zvídavé, tak jsme pro ně přitáhli tady techniku. Jsou to dva vozy na CNG, jedno je kuka a druhé je hydraulické rameno. Potom se snažíme pomocí edukace z nich získávat informace o tom, co ví vlastně o odpadech, a to nejenom o klasických separovaných jako papír, plast, sklo, o kterých prostě všichni ví všechno, ale ptáme se i na bioodpad, snažíme se jim vštěpit, že i elektroodpad je prostě určitou součástí toho odpadového portfolia, které jde nějak využít. No a za to jim na odměnu dáváme vlastně nějaké semínka, které si doma vlastně můžou vypěstovat. K vidění byl i kompost, který místní firma zpracovává. Ten aktuální je například i z letošních vánočních stromečků. Oblíbenými zastávkami dětí byla stanoviště, která se věnují přírodě. Připravil jsem si takovou bojovku o rybách, kdy děti se dozvídají názvy ryb, ale nejenom to, ale povídáme si o potravním řetězci a děti pomocí takové pohybové aktivity, kdy si ty ryby podávají, tak se vlastně dozvídají, která ryba se čím živí a která
vlastně naopak žere třeba rostlinky, to znamená, že je bíložravá. Návštěvníci si náměstí plné zajímavých stanovišť užívali a nebyla zastávka, kde by zrovna nikdo nestál. Mně se hodně líbilo, jak se vlastně lidé starají o naši zemi, jak se vlastně třídí ty oleje a hlavně jak vlastně o tom povídají nebo jak jsou trpěliví a tak. Co se ti tady dneska nejvíce líbí? Asi poznávání stopy zvířat. Tak jaké zvířata si poznala? Kočku, jelena a srnu. A co se tobě nejvíce líbilo? Asi to, jak jsem se učila jakoby recyklovat a rozstřiďovat odpad. Tak co ti dělalo problém? Třeba ohryzet od jablka a slupka od banánu. Poznávání ptáků, jak jsme museli podle plíšáku poznat, jaké jsou a vydávali zvuky a bylo to strašně super. Den Země se tak pro děti stal nejen místem, kde strávili čas mimo školní lavici, ale především událostí, která je hravou formou, učí se zodpovědně chovat k přírodě. Gympl Park, tak se jmenuje projekt revitalizace parčíku před Třineckým gymnáziem, který před časem studentům této střední školy představilo město Třinec se zahradními architekty. Po několika týdnech pak začala samotná realizace první části revitalizace tohoto veřejného prostoru. Stromy, keře a popraskané asfaltové chodníky. Tak to vypadal parčík před gymnáziem ještě v březnu. Zahradnická firma Zelený prostor na popud města přišla s návrhem, jak pozvednout estetickou i biologickou úroveň jednoho z mála veřejných prostranství ve městě, tak, aby těšilo na pohled a plnilo svůj účel. Jeden z krajinářských architektů firmy prezentoval studentům návrh budoucí podoby parku, do kterého ovšem budou moci zasáhnout svou invencí i činností tak, aby se park před školou stal oblíbeným místem setkávání. V plánu je nová výsadba keřů i stromů, záhony květin, lavičky i pískoviště. Město opraví chodník uprostřed parku a ty ostatní ozdobí svými výtvory ve stylu street artu sami studenti. Tak podle mě je to velice dobrý návrh a zároveň i celá myšlenka, že bude ten park revitalizovaný a stane se to takovým dobrým místem pro setkávání jak studentů, tak i všech občanů takhle Třince nebo i návštěvníků a že to může být třeba i lákacím prvkem právě proto, proč vůbec do Třince jít, kde se třeba podívat a opravdu hlavně to scházení studentů a mladých lidí a že se vlastně na tom budeme podílet všichni a bude takové naše místo a bude mít odvod více, proč tam vůbec přijít. My jsme dostali do rukou v podstatě prostor, který v dnešní době je to možná taková průchozí jenom osa, nicméně ten potenciál tady je velký. Je to prostor, který je v tom novém myšlenkovém pochodu, jednak pro studenty gymnázia, kteří jsou tomu, řekněme, jakoby trošku blíž než ti ostatní obyvatelé města, kteří budou nedílnou součástí, ale potom, kdy dostane ten park určitý nový kabat, tak především toho ducha jim budou vdýchávat ti studenti. Jsou součástí v podstatě té hlavní myšlenky, že ten park v té určité podobě zůstává stejný a oni v těch starých dispozicích budou tvořit vlastně svoje vlastní jako inspirace myšlenky. Takže od počátku jsme chtěli do toho vtáhnout studenty, setkalo se to s nadšením, což jsme moc rádi, a ty ostatní vývoje budou záležet na tom, v jaké kulturní dění se to v podstatě promění a jak ten život do toho ti studenti vdechnou proto, aby tam samozřejmě i to okolí mimo školní aktivity nalákali ty lidi. Mnoho měsíců na tom pracoval zahradní architekt, my jsme měli nějakou představu, ale hlavně jsme chtěli, aby to mělo smysl, aby si řekli ti, co tam chodí, aby si řekli, jaké by si to přáli. Tak jsme hned na začátku vtáhli do toho studenty gymnázia, což se osvědčilo a po těch mnoha měsících a zkouškách dnes už byl představen vlastně ten projekt v plné parádě a vlastně teď už jdeme do poslední fáze a to je realizace. O několik týdnů později, ve středu 27. dubna, bylo vše připraveno na první fázi projektu, a to výsadbu stromů. Do dnešního dne jsme odstranili jalovce, které byly napadené rzí hrušňovou, ta nám potom napadala hrušně, takže odstranili jsme tyto výsadby plus staré keřové výsadby, které už neplnily svou funkci. Dnes budeme sadit spolu s žáky gymnázia stromy. V parku vysadíme celkem 19 nových stromů různých druhů. Bude tady hodně třešní, které udělají radost jednak žákům, jednak také ptákům a včelám, protože potřebujeme podporovat biodiverzitu ve městě. Až se upraví chodníky a instalují potřebné
prvky, tak potom ke konci leta by se měla provést druhá etapa výsadeb, tedy výsadba keřů, trvalek, a v té době už by nám měly kvést i letničky. Letničky budou na záhonech, které teď už trošku vidíte, protože mají jinou barvu. Tam se stáhne z toho travní drn a budou se tam vysévat semínka. My jsme dlouho hledali místo, kde se setkávají mladí lidé, maminky s malými dětmi, babičky, prostě ti, kteří si chtějí odpočinout, ale zároveň se tam chtějí i bavit a chtějí hlavně spolu komunikovat. A těch míst, které by byly dostupné ze všech stran Třince a které patří městu, není mnoho. Takže nakonec jsme vytipovali dvě. Jedno je u Kina Kosmos, ale Kino Kosmos projde významnou rekonstrukci v příštím roce a toto místo nám z toho vyrostlo, že je to takové, je v centru a bude sloužit mladým, starším, prostě všem generacím. Další den D v parčíku u gymnázia by měl být 2. září. Třinečtí oceláři ve čtvrtek 28. dubna v pražské O2 aréně vybojovali už 3. titul za sebou a my jim blahopřejeme. Teď se na chvíli vrátíme k pátku 22. dubna, kde oceláři hráli 3. finále se Spartou v Praze a třinečtí fanoušci je přišli podpořit poprvé na náměstí Svobody. Chladné a pošmourné počasí přivítal v pátek 22. dubna všechny, kteří se nevydali do Prahy nebo nezůstali v teple doma u televizorů a přišli na náměstí Svobody podpořit boj ocelářů v 3. zápase letošního finále hokejové extraligy se Spartou Praha. Atmosféra na náměstí díky fanouškům byla skvělá a alespoň trochu snižovala vzdálenost v místě 3. finálového zápasu. Mezi diváky přenosu na velkoplošné obrazovce, kterou zajistilo město Třinec, nechyběly šály, dresy a všechno, co do hlediště dobrého hokeje patří. Radost při vyrovnávacím gólu ocelářů byla nakažlivá a předznamenala další vývoj finále. Někteří z fanoušků přijeli fandit ocelářům do Třince zdaleka. Pěkně, odkud jsi přijel fandit Třinci? Já jsem šel z Prahy. No a jak to, že ses odstoupil právě tady? No, protože fandím Třinci. Jsi vybavený fanoušek, máš šálu, mikinu, všechno s podpisama. No, tak koho tam máš na to, na té mikině? Tady mám růžičku. Aha. Vzadu mám všechny. A co myslíš, jak to dopadne? Dneska je 3. zápas. Vyhrál 3-2. Filip Nandar prokázal svůj hokejový odhad a oceláři v 3. finálovém zápase opravdu vyhráli 3-2. Určitě jsme chtěli, aby tady přišlo co nejvíce našich fandů podpořit HC Oceláře, jak dneska, tak zítra. Dneska nám sice počasí nepřeje, ale je 1-1 a já věřím, že to vyhrajeme. No a uvidíme, co bude 26. To se ukáže. Takže držme si palce. Dnes už je jasné, že všichni v Třinci drželi palce poctivě a oceláři jsou opět mistři. Hoši, děkujeme. 18. května se v Třineckém evangelickém kostele uskuteční benefiční koncert kapely Hradišťan s Jiřím Pavlicou na podporu Třineckého centra sociální pomoci, které se stará o handicapované děti. Klienti dvoudenních stacionářů Centra sociální pomoci se v minulých týdnech pustili do výroby dárků a upomínkových předmětů, které dostanou návštěvníci benefičního koncertu. Naše děti dnes připravují dárečky, výrobky, které obdrží každý účastník benefičního koncertu, který se uskuteční v Třinci. Pod rukama dětí vznikaly korálkové náhrdelníky a náramky, malované kamínky nebo keramické dekorace. To vše jako pozornost lidem, kteří přijdou podpořit dobrou věc. Výtěžek z benefičního koncertu bude použit na pořízení stropního asistenčního zvedacího zařízení, který umožní přepravu nebo transport našich imobilních klientů z místnosti do místnosti, z přesunu na lůžko, na vozík nebo do sprchy, a tím se zvýší komfort našich uživatelů a taktéž to pomůže i našim pracovníkům v jejich těžké práci. To zařízení bude namontováno v denním stacionáři Radost. Já bych vás chtěl srdečně pozvat na benefiční koncert,
který má název Setkejme se i v této době. Koncert je pod záštitou paní primátorky Věry Palkovské a vystoupí kapela Hradišťan s Jiřím Pavlicou. Koncert se bude konat dne 18.5. v 17 hodin v evangelickém kostele v Třinci. Vstupenky na koncert jsou už dnes v prodeji přímo v Centru sociální pomoci, Městském informačním centru v knihovně, v kině Kosmos nebo v pokladně kulturního domu Trysia. Rádi bychom vyhlásili soutěž o 6 lístků. Otázka zní, jak se jmenuje člen kapely Hradišťan, který hraje na kontrabas. Ze všech zaslaných jmen a příjmení vylosujeme 6 lístků a ty lístky budou nachystány při vstupu do kostela. A vyhráči budou obeznámeni s výhrou. Odpovědi na soutěžní otázku zasílejte na e-mail info@csptrinec.cz do 12. května. 3 vylosovaní výherci obdrží 2 vstupenky na koncert. Ulice města zaplní ve čtvrtek 5. května průvody studentů místních středních škol, kteří poprvé oslaví Majáles, tradiční oslavu bezstarostného života mladých. V Třinci to však bude také přehlídka zručnosti a dovednosti. Majáles pod záštitou Moravia Steel a Třineckých železáren pořádají studenti 3 středních škol. Gymnázia Třinec, Střední odborné školy Třineckých železáren a Obchodní akademie Tria. Průvody se společně setkají před kulturním domem Trysia, kde bude připravené pódium. Celý program začne v 9.30, kdy se vyhlásí král Majálesu. Králové budou 2, budou to kluci od kulatého stolu, kteří budou korunováni. Měli by být korunováni korunou, která bude vytvořena na studenty z Obchodní akademie Třinecké a budou oceněni medailí, která se bude odlévat na pódiu. Studenti, kteří se zhostili přípravy programu, mysleli jak na své vrstevníky a spolužáky z nižších ročníků, tak na širokou veřejnost, pro kterou je připravený program na náměstí. Na venkovním pódiu se v dopolední části vystřídají zapojené školy se svými uměleckými vystoupeními. Odpoledne bude stage patřit mladé hudební scéně. S Triou, Kanadou a Gimplem jsme si sestavili programy taneční vystoupení Gimplovské kapely, tanečního vystoupení Kristýny Mužné, kterou určitě můžou lidi znát i z různých latinoamerických tanců. Venku se bude nacházet koncert Zušky, jejich taneční vystoupení a celý program bude moderován moderátory z Gimplu, z Trie a Kanady. Na pódiu by se měla objevit i paní Věra Palkovská a zástupci Moravia Steelu. Dále pak bych zmínila určitě koncert Doriana Graye a Reného Danga, kteří jsou hlavní interpreti a jsou velice populární u dnešních mladých studentů. Ve vnitřních prostorách Trysia si studenti poměří síly v počítačovém turnaji Counter-Strike. Mohou zajít na besedu o cestování v Černobylu, povídání o cvičení a zdravém životním stylu s Jakubem Angelem, či se pokochat gastronomickým uměním. Upozorňujeme na dopravní omezení, které bude u Werk Arény během hutnického dne a koncertu Jarka Nohavici. V pátek 6. května nebudou přístupné velké parkovací plochy u Werk Arény, a to z důvodu přípravy celého areálu na sobotní hutnický den. V případě pátečního večerního koncertu Jarka Nohavici v hale tak musí návštěvníci využívat jiné parkovací plochy. V sobotu 7. května pak bude příjezd k Werk Aréně zcela uzavřen, a to od 6. hodiny ranní až do půlnoci. Mohou být pouze vozidla, která pojedou do servisu a autosalonu Carireal, otevřeného mezi 7. a 12. hodinou. Kulturní dům Trysia zve na slavnou operetu Mamzel Nituš o komickém střetu 3 odlišných světů, ve které hlavní postavy ukazují svůj mimořádný talent zkomplikovat už i tak komplikovanou situaci. Pro teatr pan Fulgonidor, pro dívčí ústav se zde. Opereta v podání Slezského divadla v Opavě se zanedlouho představí třineckému publiku ve velkém. Dirigent, 25 hudebníků a 70 herců na jednom jevišti a v orchestřišti. Slavná opereta Florimonda Hervého slibuje velký zážitek a je považována za jednu z nejzábavnějších vůbec. Patří k nejhranějším titulům svého žánru po celém světě. Mamzel Nituš bude již 12. května v divadelním sále Kulturního domu Trysia. Příští týden nebude nový Třinecký magazín, ale budeme místo něj pro vás vysílat záznam z gala večera Královna Ocel.
Ten můžete sledovat v pondělí 9. května v 16 a 22 hodin a v úterý až čtvrtek 10. až 12. května v časech 10, 16 a 22 hodin. Mějte se hezky, na viděnou.